Tak hezký podvečer je ode mě. Já budu mít mikrofon, aby to bylo slyšet do kamery, jinak bych si takovéhle auditorium troufnul asi oslovit učitelsky takhle bez toho, ale nicméně technika je žádoucí, takže pokusím se do toho neřadit, normálně jsem zvyklý mluvit spíše hlasitě bez mikrofonu. Já především moc děkuju za pozvání na Slovensku, moc rád jsem mezi vás přijel a vám všem děkuju za to, že jste přišli. Ono v té dnešní době se to dá označit možná dokonce za statečnost. A to nejen za statečnost jít hodinu poslouchat o středním článku, ale především za statečnost toho, co se děje prostě zase s pandemií a nejen u vás, u nás. A teď jsem koukal na zprávy, že zhruba podobně ve stejném rapidním gradu v celé Evropě. Tak doufejme, že se to odstíní, pandemie zůstane za dveřmi, za okny a my se tady budeme moct povídat o něčem, co bude poskládáno asi ze dvou, možná ze tří částí. Ta první část bude návod, co určitě nedělat. Já vám popíšu, proč vůbec jsme se dostali do diskuzí o středním článku, jak se nám nepovedla určitá reforma a jak to dneska u nás ve školství díky tomu vypadá a se zřizovatel a tak dále. Pak o nějaké střední části, kdy bych rád mluvil o tom, co vůbec střední článek by měl dělat, a pak v té poslední části mám pro vás připravené tři konkrétní modely, které již realizujeme, každý je jiný, každý na to jde jinak, takže se můžete inspirovat z různých částí toho kterého, včetně tedy negativ, co se kde daří, co se kde nedaří. Celou tu prezentaci potom dostanete jako součást nějakého balíčku od pořadatelů k dispozici, takže některé ty věci budu komentovat více do hloubky a o některých jenom vám řeknu, že to tam najdete a že si to můžete potom v klidu prostudovat, protože je mi jasné, že při tomhle tom spektru ne každý potřebuje úplně do detailu úplně všechny informace, tak abychom to nějakým způsobem stihli obsahnout. Já si dovolím nejdříve trošku přihřát domácí polivčičku a představit vám vůbec Eduin, to znamená moji domovskou organizaci, za kterou v tuto chvíli hraji, který dres nosím. Eduin je podtitul, si říkáme, Informační centrum o vzdělávání a jsme v podstatě nevládní organizace, která si důsledně zakládá na tom, že chceme být financováni bez státních a bez evropských peněz. To znamená, opravdu jsme financováni čistě z privátních darů osobních a zejména tedy korporátních. A ze zásady prostě neobchodujeme státem napřímo, tak, abychom si mohli dovolit být kontrolním orgánem v uvozovkách, klasickým neziskovým watchdogem vůči ministerstvu školství. Takže tak, jak se nám střídají ministři, tak někdy blíže, někdy dále, jsme v jednání s ministerstvem, teď za minulého ministra Plagy bylo čtyřleté absolutně ideální období, kdy opravdu ministerstvo naslouchalo neziskovému sektoru, pracovali jsme společně, navzájem se obohacovali, takže nebyl víceméně téměř problém, ale byly i doby, kdy to bylo podstatně horší. Takže proto z těchto důvodů si zachováváme tu opatrnou distanc. Snažíme se důsledně pracovat s médií, takže vydáváme tiskové zprávy, briefujeme novináře, vysvětlujeme jim, když potřebují nějaké konsekvence o školství, tak nám hodně často volají. Podařilo se nám za těch 10 let, co jedeme 11. rokem, tak se nám podařilo vlastně docílit stavu, že každý velký celostátní deník má svého novináře specializovaného přímo na školství, takže se známe navzájem, oni už znají ta témata opravdu do hloubky a to se potom samozřejmě referuje z toho školství mnohem jednodušeji. No a pro představení, na koho vůbec všeho cílíme, tak naše cílové skupiny. Novináře už jsem zmínil, politiky vlastně nepřímo také. Neprovozujeme klasický lobbying nebo řekněme advokaci, tu jenom výjimečně, ale na druhou stranu, pokud něčemu máme co říct, tak to samozřejmě se snažíme doručit i právě k politikům. Ale máme takové tradiční cílovky, které jsou od začátku po celou dobu trvání Eduinu a to jsou rodiče a to jsou ředitelé. S tím, že jsme si před asi 4-5 lety k tomu přidali ještě zřizovatelé a byla to trefa do černého, protože jsme si uvědomili, že tím se vlastně nikdo z hlediska metodické podpory od neziskového sektoru a ono do jisté míry ani od toho státního úplně nevěnuje.
Byť prostě něco Česká školní inspekce, něco ministerstvo dělají, něco dělá ministerstvo vnitra, tak prostě to je ne úplně systematické, je toho málo. Neříkám, že my to úplně všechno spasíme, ale snažíme se přispět v mezích našich sil také trošku do mlýna. A z jakého titulu já si dovolím k vám promlouvat k tomu střednímu článku? Tak vlastně u té myšlenky se snažím být od počátku, od doby, co se o tom bavíme, intenzivně je to od nějakého roku 17-18, a vlastně podařilo se mi být v pracovní skupině, která chystala strategii vzdělávací politiky pro Českou republiku 2030, kterou nám teď vláda v červnu přijala. A vlastně jedno z opatření klíčových tam je právě střední článek. A vedle toho si různé instituce zřídily různé pracovní skupiny právě pro střední článek, takže jedna je ministerská, druhá je, představím blíže, iniciativu Partnerství 2030 a představím i program Eduzměna, ve které se Eduin také účastní. Takže ze všech těchto z těch postů má možnost sledovat, jak se to kde dělá a být, nechci úplně říkat ve středu dění, ale být prostě v nějakém epicentru. No a vedle všech tady z těch se ještě snažím, zatím bohužel bezvýsledně, zavést jakýsi střední článek i doma v rámci nějakého odbřemeňování a tam se mi to teda bohužel nedaří a to asi znáte všichni. Tak, úplně na začátku chci zasvítit nějakým majákem jeden směr, proč vůbec aspoň z našeho pohledu má smysl se o tom všem bavit. A proč je dobré ten maják nechat rozsvícený po celou dobu, kdy chcete něco reformovat. Abyste se pro samou operativu, kdy budete něco vyladěvat a domýšlet úplně do detailů, nezapomněli občas vynořit a podívat se, kterým směrem, že ten maják je a kterým směrem chceme plout. Ono to zní možná banálně, když řeknu, že to všechno máme dělat pro zlepšení učení dětí. Ale skutečně kolikrát, když člověk sedí na některých komisích, které do detailů promýšlejí úplně nějaké jemné nuance, tak si řeknete, ale tohle to přece bude opatření, které vůbec jako ke zlepšení učení dětí směřovat možná ani nebude a možná si ani nikdo tu otázku nepoložil. Tak jenom doporučuji úplně čistý selský rozum, připomenout si, že to celé ve školství děláme kvůli dětem a kvůli jejich co nejlepšímu učení. No, pak bychom se mohli samozřejmě dostat do toho, co to znamená kvalitní učení, co to znamená kvalitní škola a tyhle diskuze určitě vedete i tady, ale těma se dneska nechci pouštět, budeme se bavit o středním článku, nicméně jenom připomínám, držme tenhle ten fokus v průběhu celého toho procesu. No a já, když jsem si připravoval tuhle přednášku, tak já jsem si vzpomněl na událost, která, když vám mám popsat, jako proč takhle se bavíme o středním článku, tak se to přímo nabízí i z hlediska těch kulis, které jsem popisoval, že se dějí za oknem. Já si živě pamatuju i na to datum, protože to bylo datum skutečně velmi, velmi jako pevně zapamatovatelné pro mě. Byl to 10. březen roku 2020, kdy jsme měli konferenci, kde byli zástupci právě něco podobné složení, jako jste dneska tady. Jo? To znamená státní instituce, neziskové instituce, i nějací ředitelé škol, zástupci samospráv. A já si pamatuju, že jsem tam zrovna měl vystoupení na téma, jak jinak střední článek. Já jsem domluvil, příliš jsem to nějak nevnímal a šel jsem na své místo a vedle mě seděl profesor Arnoš Veselý, který tady, jak jsem pochopil, byl kdysi pozván taky na tady tu přednášku. A ten mi říkal, hele, ten šup, co byl po dobu tvého vystoupení, teď na konci, to nebylo jako, že jsi to měl špatně. To bylo proto, že právě Bezpečnostní rada státu zavírá od 12. to znamená za den a půl školy. A bylo opravdu velmi zajímavé sledovat a smutně zajímavé, jak přítomní zástupci ministerstva poté, co to tam někdo nějak zjistil přes Facebook nějak, tak to tam pustil do toho pléna. A teď přítomní ministerští úředníci zjistili, že mají v podstatě půl dne na to, aby dali najevo všem 4,5 tisícům základních 1300 středních škol,
že 11. ředitele musí informovat rodiče, že 12. už nemají pouštět děti do školy. A ukázalo se, že u nás jsme toho nebyli schopni. Že naší důslednou decentralizací školství se opravdu úplně vymklo kormidlo z centra a že neexistoval v tu chvíli mechanismus, jak takhle rychle, takhle zásadní informaci dát úplně všem školám, aby byla právní jistota, že opravdu ta zpráva odešla a dorazila. Pak si někdo vzpomněl, že vlastně, protože se začal vymýšlet, že v rejstříku školství jsou jakési mailové adresy, někdo začal říkat, no jo, ale ty mailové adresy jsou zastaralé, teď se nám třetina, když tam něco posíláme, třetina se nám vrací jako nedoručitelná. Pak si nějaký Vlaďa vzpomněl, že vlastně jsou datové schránky, tak to tam zkoušeli přes noc rozchodit, nakonec se to nějak podařilo, nicméně zase ty školy nebyly zvyklé ty datové schránky každý den vybírat. A vlastně datové schránky byla jedna z věcí, kterou porodil COVID, že dneska se takto komunikuje se školami. Já za chvíličku přiblížím, kam jsme se dostali, jak velká je díra mezi státem a mezi školou a jak obtížně se ten systém v té naší decentralizované podobě řídí. Tak tohle to byla taková typická příhoda, která vám osvětlí tak trošku to, o čem teď budu mluvit, co jsme si udělali jednou ne úplně podařenou reformou. My v téhle fázi jsme stát, který má druhé nejdecentralizovanější školství ze zemí OECD. Pro srovnání, vy jste zhruba někde tady. Jo? A shodou okolností asi před třemi týdny jsme se vrátili ze studijní cesty z Holandska, které je prostě na prvním místě, tak jsme se byli dívat, jak to vypadá tam. A tam jsme zjistili, že to tedy je úplně jinak, ale na druhou stranu, že zrovna ze středním článkem to tam vypadá velmi dobře a ty školy si ho velmi pochvalují, mají ho tam velmi funkční. To celé se odvíjí od reformy, kterou jsme zrealizovali v roce 2000, a byla to vlastně reforma veřejné správy a samosprávy území, kdy jsme omezovali velmi rozsáhlou veřejnou státní správu a posilovali jsme územní samosprávu. Vznikaly nám kraje, končily nám okresy, okresy byly řízeny ministerstvem vnitra, to znamená, byla to státní správa z hora dolů, vznikaly nám z dola nahoru kraje, to znamená dneska 14 krajů, s tím, že součástí té reformy, která se týkala školství, tak bylo zrušení školských úřadů, což bylo rezortní řízení, spadaly pod ministerstvo školství, byly na každém okrese a plnily spoustu dalších funkcí, ať už metodických, nebo prostě byly zaměstnavatelé učitelů, byly prostě reportéři, agregátoři různých dotazníků a údajů, poskytovali školám i určité služby typu vedení účetnictví a podobně. A tady to všechno už v 90. letech postupně se zavedla nepovinná, ale právní subjektivita škol a od roku 2000 tedy to udeřilo úplně na všechny. Takže od toho roku, tam bylo ještě nějaké asi dvouleté přechodné období, nicméně v tomto období se i ta nejmenší školička, i mateřská škola o jedné třídě s 20 dětmi, tak se stala povinně právním subjektem. Takže v tu chvíli, když tam byly dvě učitelky pro těch 20 dětí, tak si hodili korunou a jedna z nich se stala ředitelkou a v tu chvíli se stala ředitelkou, která zodpovídala za právní subjekt vůči státu. To znamená, veškeré regule od statistického úřadu hlášení přes hygienu, bezpečnost práce a tak dále a tak dále. Takže vlastně tyhle ty učitelky najednou byly nuceny se vyznat v právu, v účetnictví a k tomu spravovat všechny webové stránky a tak dále a tak dále. Bohužel s tím skončil i z důvodu úspor ve státním rozpočtu, tak s tím skončila i postupně metodická podpora, která byla čím dál více centralizovaná z těch okresních středisek, které byly při těch školských úřadech vlastně na každém okrese, tak to postupně přecházelo na kraje. Krajské vzdělávací zařízení dneska existují, ale ne úplně ve všech krajích a jsou dost rozdílné kvality a ty centrálně řízené, tak se nám přímo řízené organizace stále slučovaly, až dneska zůstala jedna
super velká, která ovšednila všechno a všechno tak jako trošičku, takže je to zatím takový reformující se ne úplně dobře ředitelný kolos. A střední školy, které jsme měli zřizované jedním velkým odborem ministerstva, poté, co se to po sametové revoluci sloučilo, že si určitě pamatujete, že byly ještě odborné školství, že spadlo pod jednotlivé rezortní ministerstvo, tak se to sloučilo pod ministerstvo školství a tentokrát se to převedlo na kraje. Takže v tuto chvíli nám střední školy zřizuje 14 různých krajů. Takže když to zhruba shrnu, tak to v tuto chvíli vypadá takto, že je tady stát, jsou zřizovatelé škol, což jsou pro mateřské a pro základní školy obce nejčastěji nebo města, pro střední školy kraje a pak jsou školy s tím, že ještě máme Českou školní inspekci, která dohlíží a garantuje kvalitu vzdělávání, která je zřizovaná státem, to je ministerstvem, dopadá na školy, ale zároveň může nařizovat i nějaká opatření pro zlepšení, zejména ta provozní, tak může nařizovat i zřizovateli. Takže tohle je naše současné schéma, nicméně zřizovatel je pro stát, pokud za něj bude považovat u nás ve školství ministerstvo školství, tak zřizovatel je pro ně ještě nepolapitelnější než ty školy. Tehdy na té konferenci toho 10.3. vůbec nikoho nenapadlo ani navrhnout, že by tedy obvolali starosty, protože na ty už vůbec nikdo neměl kontakt. A narychlo se během toho dne domluvit ministerstvo školství s ministerstvem vnitra, které mělo úplně jiné starosti ve všech dalších krizových složkách, tak vůbec nebyla cesta. Takže my to dneska máme tak, že opravdu máme stát, někde v dálce máme školy, řídit prostě ty tisíce škol ze státu není z jednoho místa dost dobře možné. O zřizovatelích budu ještě podrobně mluvit. A vlastně někde nad tím se vznáší sice velmi kompetentní orgán, nicméně který má přeci jenom omezené kapacity i personální, i prostě časové, jak prostě na ty školy průběžně a intenzivně dohlížet. Takže pokud shrnu roli státu, tak není úplně malá, ale má jasnou laťku. Ten stát samozřejmě garantuje školství jako nějakou veřejnou službu, garantuje formu toho, že za prvé stanoví národní kurikulum, stanoví legislativní rámec, zřizuje inspekci, která to celé evaluuje a celé to zaplatí. Potud vše. Kdo dělá ten zbytek? Všechnu tu provozní věc od té vydané legislativy, její aplikaci a praktické naplnění. Kdo organizuje výuku, kdo prostě s těmi financemi hospodaří, kdo si dělá výběrová řízení, kdo prostě si objednává všechny ty věci, kdo spravuje budovy a tak dále. U nás je to ředitel školy. Úplně všechno. Máme administrativně nejzatíženější ředitele školy, aspoň tak, jak to vyšlo prostě z KALESu, ze zemí OECD. A té administrativy stále přibývá, takže je už každému soudnému člověku jasné, že to ani ti ředitelé supermani nedokážou zvládat. A že je zcela logické, že se to musí odrazit na prostoru, který můžou věnovat nějakému pedagogickému řízení. Pro srovnání, vy jste někde uprostřed. Když se podíváte na tuhle tu mapku, tak máme tady základní školu nějakých 4200. Z toho mimochodem třetina jsou malotřídky. Jo, třetinu z těch provozuje nějakých 13, těch provozujeme prostě do 50 žáků. Takže si dovedete představit, kolik tam ti učitelé, ředitelé mají asi k sobě personálu, který prostě povinně právní subjektivitu dokáže zajišťovat. A na tadyhle to číslo máme přes 2500 zřizovatelů. To znamená, průměrný zřizovatel zřizuje 1,6 školy. To znamená, představte si to jako úplně typicky
starostu malé obce, z nich polovina jsou neuvolnění, to znamená vykonávají své civilní povolání a po odpolednách si chodí papírovat na obec a tihle ti lidé mají prostě řídit ještě toho ředitele a dělat prostě nějakou administrativu vůči škole. Mimochodem 72% těch zřizovatelů z toho čísla je prostě sídlo do 2000 obyvatel. Takže pokud tam vůbec ta škola je, tak je opravdu malinkatá. Ta role zřizovatelů se ukazuje, že je asi úplně nejprůšvihovější, protože v té reformě územní správy a samosprávy to hodně tlačily ty kraje. Hodně tam byla chuť vymezit si, získat majetek, získat vliv, získat moc, vymezit se vůči centrálnímu státu. A šmahem se to tedy udělalo i na tu nižší úroveň podle kopíráku, takže hlavně nám něco dejte, aby jsme měli jako kraj vznikající, tak to se tedy dalo. A pak se podle podobného mustru to převedlo i ty základní školy, mateřské školy na ty obce. Nicméně, zatímco ten kraj má aspoň nějaký úřednický aparát, má odbor školství, kde je několik desítek lidí, tak u toho zřizovatele je to opravdu typicky ten starosta, který se otočí, tak za sebou má jednu účetní pro obec na půl úvazku a jinak tam není nikdo. A to je zřizovatel školy, který by měl co si konat, který je jediný mezi státem, mezi ministerstvem a ředitelstvím té školy. No, takže asi chápete, že opravdu tato naše situace není úplně ideální, není nic k závidění a navíc je to ještě komplikováno tím, že zřizovatel si v konkurzu vybírá ředitele, ale potom ho nezaměstnává, ředitel zaměstnává sám sebe a třeba s odměňováním je to tak, že pokud ředitel chce nějakou odměnu, tak musí tak jako nenápadně tamtama bokem vysílat, že mu zbývá, aby mu zřizovatel přidělil odměnu, kterou on si vyplatí ze svých peněz, na který se musí v rámci rozpočtu školy ušetřit. Takže tam ta nerovnováha a prostě jak pracujeme se zřizovatelem, tak nejpopulárnější jako seminář nebo téma je, jakým způsobem udělat kritéria odměňování ředitelů, jak vůbec poznat, kdo je dobrý a kdo je špatný ředitel a zhruba v jakém rozmezí je odměňovat. Aby nám ředitele nebrali méně než jejich zástupci, který si odměňují ředitele napřímo. Takže úplně nejtypičtější zřizovatel se o školu stará pouze tak, že tam svítí a topí takzvaně. To je trošku taková naše nadsázka, kterou používáme. S tím, že opravdu, když jezdíte po českých vesničkách, tak školu poznáte na první pohled a už je to zase zpátky ta výstavná budova, jako bývalo za Rakouska-Uherska, kde byla jediná zděná budova kostel a vedle škola, možná ještě fara a zbytek byly dřevěnice, tak dneska opravdu mezi polorozpadlými, i na těch periferiích, mezi polorozpadlými domečky s nepříliš udržovanými fasádami se skví zateplená nová barevná škola, která má moderní nábytek. V tomhle tom zaplať pánu za zřizovatele, že to vzali za své, že škola je pro ně skutečně jako komunitní záležitost, že si ji hýčkají aspoň takhle, čemu rozumí a jak mohou. Ale nečekejme od toho cokoliv dalšího. Jakákoliv snaha o nějaké pedagogické vizionářství, naroveň prostě odborně diskuze s ředitelem, nic takového tam prostě probíhat principiálně v 99% případů nemůže. Čistě z toho důvodu, že starosta není a nebyl zvolen a vybrán jako odborník na školství, protože tak, jako musí být odborníkem na školství, tak musí být odborníkem na všechny ostatní agendy. Na zametání chodníka a odklízení sněhu, na prostě koupě obecního traktoru, na výběrové řízení, na podání dotace a tak dále a tak dále. Mají toho také strašně moc. Takže, když tam promítnu ještě jednou tady na to schéma, tak pokud se budeme bavit o pedagogickém řízení, o řízení pedagogického procesu a o kvalitě pedagogického procesu, tak tam nám zřizovatel jednoznačně vypadává. Zbývá nám tam opravdu ohromná díra, která vede z Prahy z ministerstva až do té nejposlednější vesničky v pohraničí. Mezitím jsou prostě stovky kilometrů. A jediný, kdo tam je schopen občas něco udělat, je Česká školní inspekce,
s tím, že Česká školní inspekce má základní inspekční cyklus 6 let. Což si můžete představit jako, když dáte vysvědčení prvňáčkovi a řeknete, tak se mi hezky, přijdu se na to podívat, jak se ti daří, až budeš v 7. třídě. Co se za tu dobu stane ve škole, co za tu dobu prožije to dítě, když se to ve 2. třídě vymkne někde z kloubu, tak jak dlouho v tomto dítě bude muset být, než někdo přijde a zjedná nějakou nápravu. Takže ani na inspekci, i když zrovna inspekci poslední dobou hodně chválíme, máme hodně šikovné ústřední inspektora, vede to skvělým směrem, ale prostě ty kapacity jsou limitované a inspekční cyklus je zkrátka 6letý. Takže v podstatě klíčovou osobou českého školství je ředitel školy, který si to dělá v zásadě jak chce a nikdo mu do toho v podstatě nemluví. Zřizovatel mu do toho začne mluvit teprve tehdy, když sousedé jsou nespokojení a přijdou být na vrata radnice, starosta udělí s tím něco, my jsme nespokojení. Dokud nepřijdou občané, tak se v zásadě zřizovatel o školu nestará. Pokud potřebuješ nový lavice, my ti na ně přidáme, tyhle problémy se řeší, to ano. Ale z hlediska pedagogického procesu to není diskuzní partner, to není odborný partner a v zásadě pokud rodiče něco necítí jako nějaký problém, tak jsou všichni spokojení, byť možná to školství někde urpilo v 80. letech. Já jsem už zmínil, že jsme si sepsali jako stát klíčový dokument strategie vzdělávací politiky. My jsme dojížděli podle dokumentu koncepčního strategie 2020, která byla moc hezky napsaná, nicméně se vůbec nerealizovala. Zůstalo to takový, to my jsme obecně, jako nevím, jak jste na to, my hodně dobře umíme psát strategii, jo, a vůbec je nemůžeme implementovat. Takže my ty šuplíky máme poměrně jako hodně nadité, ale zase ke cti ministra Plagy je, že nechal zevaluovat tu 2020, aby se ukázalo, experti na ní nenechali nic suchou, že vlastně téměř nic se z ní nenaplňuje. Aby se z toho poučil, aby 2030 nechal udělat opravdu participativně. Takže od začátku to byla odborná veřejnost, neziskový sektor, státní instituce, byly tam snahy o nějakou prosektorální spolupráci s ministerstvem zdravotnictví, s ministerstvem práce, sociálních věcí a podobně. A výsledkem je tedy dokument, pod který drtivá většina odborné veřejnosti se podepisuje, hlásí se k němu a říká, jenom udržme tu implementaci, aby na to došlo. A tenhle ten dokument přijala vláda teď v červnu. A jako jedno z klíčových řešení na bolístky, které jsem vám popsal, tak právě je navržen střední článek, který by měl vyplnit tu ohromnou díru, kterou jsme si tam po roce 2020 způsobili. Pokud se máme bavit o středním článku, tak v té pozvánce je hovořeno o středním článku řízení. My jsme také hovořili na začátku v těch prvních úvahách o středním článku řízení. Ale tak, jak jsme se dívali do zahraničí, jak jsme diskutovali s mnoha aktéry, tak jsme se více a více začali přiklánět spíše k tomu druhému pojetí, k tomu měkkému, k tomu metodickému, a to ke střednímu článku podpory. To jest, ne nějaká prodloužená ruka státu s klackem v ruce, ale měkce nastavené rámě, jestli potřebuješ pomoc, opři se o mě, já ti pomůžu být kompetentnější. Takže tohleto pojetí je v tuto chvíli jednoznačně na stole jako hlavní řešení, ale že to není tak jednoduché a že ten konsenzus nepanuje absolutní, existují organizace a popravdě řečeno Eduin je jedna z nich, která připouští, že by bylo dobré tam zachovat určitou míru řízení. Protože třeba Člověk v tísni, velká nezisková organizace, která pracuje ve vyloučených lokalitách přímo, terénní pracovníci pracují přímo jako s ohroženými dětmi, tak ta má velmi tvrdý postoj, oni to tedy vidí všechno jenom skrz prostě vyrovnávání nerovností ve vzdělávání.
a vyrovnávání sociálních rozdílů, tak oni říkají, že by to mělo být čistě prvek řízení, protože pokud to nebudeme vynucovat, tak dobrovolně zřizovatelé nikdy nebudou dotahovat inkluzi a zejména prostě otázku třeba romských dětí do ideálního stavu, protože existuje nemálo měst, kterým vyhovuje, že je prostě sice nikým nevyhlášená, ale všichni to tam ve městě ví, která škola je pro romské děti, byť to nemá nikde napsané ve štítě, tak prostě romské děti chodí do této školy a zbytek města chodí do této, do této, do této a všichni jsou jakoby spokojení. A když náhodou Rom zabloudí do nějaké jiné, tak se mu vysvětlí, že ta bude dobře mezi svými a odveden je za ručičku prostě do té správné adresy. Takže za totální konsenzu mnoha jako místních samospráv, tak se vlastně tady nás to děje a víceméně ty nerovnosti se buď udržují v lepším případě, v horším ještě dále narůstají. Takže z toho důvodu třeba toto může být jeden důvod, proč prostě se ozývají hlasy i pro nějaký prvek řízení, nebo alespoň zodpovědnost nebo spolu zodpovědnost za nerovnosti, ještě o tom budu mluvit. No a teď jsem vám popsal to, kde jsme se ocitli, proč vůbec řešíme střední článek a teď jakým způsobem ho řešíme. Tak my jsme si skrze právě diskuze o středním článku porodili takové nové české slovo, které se teď velmi často skloňuje u nás, a to se jmenuje odbřemenění, jo, ještě s tím krásným řem. Takže odbřemenění od administrativy je jakýsi bájný fénix, který je vzýván i řediteli, i prostě tím přípravným týmem středního článku. A my to vnímáme, že to je natolik populární téma, na které budou slyšet i zřizovatelé, i ředitelé, že skrze tento nástroj, pokud se střední článek začne tímto nástrojem, tak budeme mít velkou pravděpodobnost, že bude pozitivně přijat, protože bude skutečně pomáhat lidem, kteří jsou zavalení, kteří úpí pod administrativou. To jsou i starostové, i ředitelé škol. Takže my to vnímáme, že tady ten nástroj by rozhodně měl být v předvoji a že se velmi často trefí do černého, protože ta stávající agenda je natolik široká, že když ten ředitel musí dělat 150 věcí, tak žádnou z nich nemůže dělat úplně profesionálně, protože nemá jak se to ani naučit. No. A zároveň je jasné, že to nebude ani tak levné, protože když něco děláte na koleně, tak to většinou v součtu vyjde dráž, než když si na to pozvete super profíka, který vám to vyšvihne za hodinu. My ale k tomu dodáváme, že jak se spousta ředitelů nadchne pro odbřemeňování a už se vidí, jak prostě budou mít hrozně moc hodin na jedno volno, tak my říkáme, no ale z ručky do ručky, něco za něco. Když vás odbřemeníme, tak budete mít více času a více času na co? No měli byste mít více času na hlavní funkci, kterou byste měli mít, a to jsou lídři pedagogického procesu. Vy jste tam kvůli tomu učení těch dětí. Původně jste tam neměli být kvůli těm výběrovým řízením, kvůli sepisování smluv a tak dále. Ale dobře, my vás z toho odbřemeníme, ale slibte nám, že místo toho budete chodit na ty hospitace, budete dělat pohospitační rozbory, budete promýšlet prostě nové kurikulum a tak dále a tak dále. Zkrátka, budete lídři pedagogického procesu. Na tohle to už zas takový jásob neslyšíme zpátky. Mimo jiné proto, že leckej ředitel mimo záznam vám přizná, že vlastně si v tom vůbec není jistý, že on je tím ředitelem, tím správcem toho baráku. A do jisté míry ti zřizovatelé, a nemůžem se jim divit, si doteďka vybírali ředitele právě podle toho mostru, že musíš být silný v legislativě, v účetnictví, musíš nám dobře spravovat náš majetek, takže my ti svěříme barák, ty nám ho prostě krásně zateplíš, ty budeš dělat stavební dozor, jo, vylezeš tam prostě milíčej 55-letý ředitelky, jak za nohu přivázaný, lezou po komínu a ukazují tam řemeslníkům, kde ještě mají přibýt, který hřebík, tak prostě to je denní praxe těch ředitelů dnešních, tak ano, zbavíme tě toho, ale slib nám, že budeš dělat pedagogický výdrž.
Čistě principiálně, pokud byste se chtěli vydávat také cestou obřemeňování, tak v zásadě my jsme vymysleli zhruba 4 úrovně, na kterých to může běžet, a 4 jako směry, kterými se může obřemeňování ubírat. Jednak je určitě prostor zefektivňovat to na úrovni každé školy. No. Pokud chcete, aby se ušetřilo, tak plat ředitele, který je pochopitelně nejdražším pracovníkem na té dané škole, nebo aspoň by měl být principiálně, a v té většině to už dneska tak je, tak je příliš drahý na to, aby si takovýhle ředitel ve svém čase pracovním sepisoval dopisy, když v každé firmě na to mají sekretářku, středoškolačku, která prostě to dává do nějakých šablon. Když mi vypráví ředitelka malotřídky, že týdně stráví 2 hodiny nad fakturami, a já si zeptám, a kolik těch faktur máte, ale my jsme malá škola, my jich moc nemáme, to máme tak 2, 3, no maximálně 5 za ten týden. A já si říkám, a na co potřebuje teda 2 hodiny? A když pak vidím, jakým způsobem to dělá, jako nějaký internet banking, čtečka QR kódu, zmáčkete, je to hotovo, pošlete, ne, prostě tak kolikrát fakt jako na koleně někde něco přepisuje do papíru, pak to někam nosí, a jo, ještě opravdu je to jak ve středověku kolikrát. Tak na té úrovni školy určitě se dá udělat mnoho, minimálně tím, že se navýší prostředky na nepedagogické pracovníky, tak aby se odbřemenil ředitel přímo v té škole. Druhá možnost je, že ve dvou se to lépe táhne jakékoliv sdílení služeb. To jest nějaké sdílení nákupů, výběr prostě dodavatelů energií dohromady s obcí, jo, sdružování pro jakékoliv zabezpečování služeb, a jedno, jestli to budou školy pod jedním zřizovatelem, pod nějakým městem, jestli se zřídí nějaký svazek škol dobrovolný, jestli to prostě bude ORP obec s rozšířenou působností, jo, to znamená větší celek, který dělá vyšší stupeň státní správy. Jo? Ne všechno dělá, to je ta nejnižší, někde musíte na vyšší stupeň. Takže to sdílení. Máme myšlenku, že buď to bude ve vyšší kvalitě za stejné peníze, nebo to bude ve stejné kvalitě za nižší peníze, případně dokonce, kéž by to bylo obojí, to znamená, že to bude ve vyšší kvalitě a za nižší peníze. Třetí šance je v digitalizaci. Velmi nám jako pookřály myšlenky na digitalizaci, když jsme se dozvěděli, protože jsme měli veřejnou konzultaci se zástupcem Evropské komise, když se připravil Národní plán obnovy, určitě jste to taky připravovali tady, to znamená ty obrovské postcovidové peníze. U nás to dělá 180 miliard českých korun, které mají přijít. A když nám řekli zástupci Bruselu, že povinně tam musí být minimálně 20% určeno k digitalizaci, tak jsme pookřáli. Do té doby, než jsme zjistili, že víceméně ten stát v nějaké relativně krátké době řádově měsíců není schopen vymyslet nové projekty, takže se pouze vytahovali ze šuplíku ty staré. Takže ono to stejně moc jako asi nepomůže, ale aspoň část by mohla se někde projevit na nějaké propojení registrů, na nějaké zjišťování dat. Viděl jsem brožurku, kde je OECD, nějaká studie, kde přímo Česká republika byla citována, že je země, která má excelentní data, se kterými nikdo dál nepracuje. My sbíráme hrozné množství dat, všichni je musí reportovat, a pak leží prostě na ministerstvu a nijak se to nepropojuje a už vůbec se to nezohledňuje ve strategiích. V tom je ještě ohromná rezerva. Takže kéž by aspoň ta digitalizace tady v tom pomohla. No a čtvrtá možnost je právě nasadit střední článek a převzít část té agendy a organizovat ho přímo někde na nějaké meziúrovni řízení a podpory. Tolik tedy k představení, jak se to zhruba zamýšlí. A já vám teď představím, já to dopředstavím na příkladech. Já vám představím 3 modely, které již jedou. Každý je do jisté míry značně jiný. Takže si můžete udělat představu, odkud kam vlastně se dá ten střední článek pojmout, jaké nástroje se do toho dají zapojit. V zásadě vám představím
pilotáž, kterou podle strategie 2030+ v tuto chvíli pilotuje ministerstvo školství. Představím vám iniciativu Partnerství 2030+, která právě na podporu implementace vládní strategie byla ustavena a za peníze donorů jsou tam expertní týmy, které vyvíjejí prostě nějaké modely, které chtějí předat státu a stát se tam účastní jako pozorovatel. Takže tady vám představím model vyvinutý, který jsme nazvali okresní partnerství, jak by mohl vypadat mezináběh na nějaký budoucí střední článek. A představím vám čistě privátní program Eduzměna, který za donorské peníze v jednom konkrétním vybraném regionu po dobu 5 let je prostě realizován neziskovým sektorem. Tak začneme tím ministerským. Já jsem si s dovolením půjčil i jejich konkrétní slajdy, kterými je to představováno, abyste to měli autentické a přesné. Tak ta pilotáž je navržená na 2 roky, už běží prostě od ledna a byly vybrány 2 konkrétní okresy Semily a Svitavy, které jsou zhruba nějaké průměrné a v nich se tedy realizuje ta regionální podpora a vedle ní se rozvíjí nějaká centrální podpora na ministerstvu, která jednak je metodická vůči těm 2 regionům, ale zároveň se snaží od nich brát inspiraci a zkušenosti a transformovat je průběžně i ostatním regionům. Takže se pořídí vedle konkrétní podpory 2 regionů i nějaká už průběžná, drobná, narůstající podpora pro všechny ostatní. Tohle z toho jenom odkazuju, abyste si mohli v klidu, pokud vás tento model bude zajímat, abyste si v klidu mohli, tu prezentaci budete mít k dispozici, podívat, jakým způsobem oni na to jdou. Oni chtějí prostě jít oběma směry informacemi, to znamená propojovat ministerstvo a školy, zintenzivnit to, zkvalitnit to, takže se nám narodil třeba centrální portál edu.cz, ve kterém se do budoucna bude tato podpora soustředěvat. Chtějí pracovat individuálně s jednotlivými školami, s jednotlivými zřizovateli, mají tam na to najmuté lidi. A chtějí být i propojovatelem vůbec hlavních aktérů v rámci daného území. To znamená, přes nějaký výbor regionálních aktérů se budou snažit o jakousi samosprávnost toho dotyčného. Aby to prostě nebylo jenom nějaké řízení zhora, aby to prostě bylo i samosprávné zdola. Možná jsou zajímavé věci, na které zatím přišly jako poptávku, konkrétní poptávku z té rozjeté spolupráce dneska už téměř roční s těmi jednotlivými školami a dalšími aktéry. Tak vlastně co po nich ty školy a zřizovatelé nejčastěji chtějí? No tak všichni pláčou, že vlastně nerozumí legislativě, že si musí vykládat sami, že jim v tom nikdo nepomůže, že stát sice vydává legislativu, ale nic nedělá pro její vykládání a nějakou metodickou podporu těm koncovým uživatelům. Že je velmi obtížné nastartovat úspěšnou spolupráci mezi zřizovatelem a školou, pokud starosta je zahlcený nebo tomu nerozumí a podobně. Je tam i určitý problém s financováním, protože nám do toho se ještě odehrává reforma financování regionálního školství. Není tady teď prostor, nevím, jak moc se vyznáte, jestli nás někdo sledujete, co to je PH, to je počet hodin maximální. Zkrátka, my jsme přešli jenom ve stručnosti z modelu, kdy to bylo normativní financování na žáka, tak jsme přešli na financování na nějakou ideální třídu podle počtu otučených hodin. To znamená, vlastně malotřídky si v tom hodně pomohly. Zároveň tedy jsme se snažili, aby na tom nikdo nebyl úplně tratný, takže se muselo trošku přilít do toho systému peněz. A v zásadě se to docela podařilo, že školy buď skončily na svém, anebo prostě mají jako trošku více svobody a ty nejmenší školy mají jako trošku lepší existenční jistotu. Takže tam je ještě pořád potřeba to vyjasňovat, protože samozřejmě těm koncovým školám nějaká metodická podpora webináře běžely, tak to samozřejmě ne ke všem
jako dolehlo dostatečně účinně. Provozní rozpočet, rozpočtové určení daní je další náš problém. Máme financování výuky, to máme podle toho PH Maxu od ministerstva a pak máme financování provozu školy, což je za zřizovateli, to znamená za obcemi, a ty na to dostávají přes rozpočtové určení daní, že tyto prostředky jsou účelově nevázané, to je ten zřizovatel to sice dostane na školu, ale může to použít na co uzná za vhodné. Takže víme, Eduj na to dělal analýzu, srovnali jsme, kolik se do toho dá z ministerstva financí a kolik vykázali školy, že dostali, a byla tam prostě diference 4,5 miliardy korun za rok, jo, které se prostě postrácejí dohromady v součtu za celou republiku, s tím, že se to staví zimní stadiony s argumentem, však tam ty děti chodí na hodinu taky prostě v rámci tělesné výchovy, takže jsme to použili na to a podobně. Takže jsou tam problémy i s tímhle s tím, aby vůbec se vyznali ředitelé, kolik vlastně by měli dostat, jestli to dostávají, nedokážou si to spočítat, tak prostě nějaké tyhle ty věci. Neefektivní procesy, to je asi jasné. A hodnocení odměňování ředitelů už jsem zmiňoval jako evergreen. No pak jsou tady nějaké další poznatky, takže ty tam máte na slajdu, já k tomu jenom snad dodám to, že tak jak jsem mluvil s šéfkou toho odboru nebo oddělení podpory, tak říkala, ona je sama zřizovatelkou, ona je místo starostku jedné obce nedaleko Prahy a říkala, že to zná jako ta místo starostka, takže věděla ty limity. A my jsme vždycky říkali, no ale ty jsi jako dobrá zřizovatelka, extrémně dobrá, jako opravdu, když by všichni byli takový, a ona vždycky, no tak však bych pálíte jen tak jako toto. A teď to objela. A poté, co si popovídala s těmi starosty opravdu v těch vesničkách, tak říkala, že to teda nikdy nečekala, že to bude tak tristní. Že tam ten odborný deficit vůči školství bude tak obrovský, že opravdu tam vlastně není kde brát. A na ty lidi se nemůžete zlobit. Oni se uvolili ve svém čase dělat něco pro jako dobro celé komunity, takže ti lidé za to nemůžou, že prostě jsou neuvolnění, že mají úplně jiné povolání a že stát na ně navalil takové množství jako kompetencí, které není ve silách smrtelníka. Takže to je jako hodně smutný příběh, my o něm právě protože už se zřizovateli Feduinu pracujeme 4-5 let, tak už o něm víme, tak teď díky pilotu už si ho uvědomuje i stát, takže o to víc snad bude ten střední článek jako rychleji a bude myslet právě nejen na ředitele, ale na ty zřizovatele. Takže pokud mám shrnout pro porovnání hlavní limit, který já osobně vidím v té pilotáži ministerstva, v tomto představeném modelu, tak ten hlavní limit je v tom, že ten pilot ministerský se soustředí takřka výhradně na odbřemeňování a na zintenzivnění komunikace, pardon. Ale nejde vůbec cestou toho pedagogického, metodického, podpůrného pilíře s odkazem na to, že na to máme jiný systémový projekt z evropských peněz, takže vlastně by to bylo jako podřezávání jiné větve státu. Ale díky tomu, že ten je prostě realizován typicky projektově, s dost pochybnou udržitelností a tak dále, tak vlastně tam není vůbec ta šance, že by ten velký projekt podpůrný dokázal dorazit takhle do toho podhoubí na ty okresy, tak jako to ten střední článek pilotáže dokázal, protože to jsou opravdu lidé z toho regionu, kteří tam jezdí, objíždí ty školy a mluví s nimi. Tak na tohle ten systémový projekt metodické podpory těžko dosáhne. Takže vlastně zůstane nejspíš jenom u toho odbřemeňování. Druhý ten model je jako iniciativa Partnerství 2030, která má v zásadě dva hlavní směry. Jedno je pracovní skupina pro střední článek, druhý je pracovní skupina pro velký. Takže my pracujeme v té pracovní skupině pro střední článek a vyvíjíme státu nějaký ideální model na základě zahraničních zkušeností, na základě analýz, na základě rozhovoru s aktéry, s tím, že se jako pozorovatelé účastní právě zástupci i z ministerstva, i z České školní inspekce, takže je to vlastně za spoluúčasti státu, byť tam nehrají hlavní roli, tak jsou tam přítomní a mají možnost čerpat neomezeně veškeré know-how, které tam vzniká. Ta východiska, která jsme si tam dali,
tak my tam hovoříme o středním článku vedení. Chtěli jsme se vyhnout tomu řízení, takže vedení. A směřujeme to opravdu k těm věcem, kvůli kterým jsou školy původně zřizovány. Jo, to znamená ke vzdělávacím výsledkům, k wellbeingu a k rovným šancím. Tam je ten důraz, protože se tam účastní neziskové organizace, tak pochopitelně si tam hlídáme ten důraz na tu rovnost, na ty rovné šance. Jo, na odbourání nerovností. A podle nás by střední článek měly být jako odborníci, mezi kterými budou i pedagogičtí lídři. Nebude to jenom odbřemeňování, ale bude to právě i pedagogická podpora. A ten hlavní rozdíl je v tom, že čerpáme know-how ze sebe učící se komunity. To je takové vlastnosti komunity, která dokáže sdílet to nejlepší know-how mezi sebou, učit se navzájem a tím se stávat kompetentnější. Protože pokud to budete chtít dělat jako nějaké výsadkové komando supermanů, kteří odkud si z Prahy přiletí vrtulníkem, vyskočí do nějaké vesničky, tak i kdyby prostě stát měl dostatek vrtulníků, aby měl dostatek jako výsadků na dostatek vesniček, tak určitě nebude mít tolik lidí, kteří toho budou schopni. Takže ti lidé podle nás se nacházejí přímo v těch územích a je potřeba je nejdříve zkompetentnit vzájemným učením, protože zvenku je prostě neseženeme, tolik jich nebudeme. Mimochodem byl ohromný problém, nebo ne ohromný, ale poměrně velký, taky to ministerstvo zaskočilo, když potřebovali sehnat pro každý ten region 4 nebo 5 prostě lidí, metodiků pro ten pilot. Tak i těch 8 lidí byl problém sehnat. No, to byly dva vybrané okresy, máme jich 80. Partnerství 2030 má tu možnost, že má dostatečné kapacity odborné i donorské na to, aby mohlo dělat i zahraniční rešerše, aby se mohlo opírat o zahraniční zkušenosti. Takže my jsme se inspirovali v systémech, které jsou podle nás velmi úspěšné z hlediska výkonnosti toho systému jako takového, z různých parametrů, ať už je tam dobrý well-being, že jsou tam dobré vzdělávací výsledky, že prostě ten systém funguje z hlediska nerovnosti jako dostatečný kompenzátor a podobně. Takže ta jména státu vás asi také nepřekvapí, protože jsou to pořád ty samé. Finsko už je taková ta typická PISA turistika, že jo, kde už prostě ty školy pomalu mají na webovkách jako ceník, za kolik vás pustí jako na kuchandu a tak dále, takže tam na to už zareagovali velmi, velmi pružně. Asi bych z toho vypíchl Ontario, to znamená kanadskou provincii, která právě zavedla střední článek, o něm už budu za chvíličku ještě mluvit více, a kde se skutečně podařilo něco, co ani v rámci Kanady není úplně samozřejmé a co by se dalo hodně jako transferovat. Zároveň se nám podařilo získat pro tuhle tu myšlenku na konzultace dvě skutečně jako top osobnosti z hlediska nějakého středního článku. A to jsou profesoři Michael Fullen, tohle jméno předpokládám asi znáte, a vedle něj je to Andy Hargreaves, který je z Ameriky, a prostě oba dva vlastně dávali dohromady myšlenky takzvaného vedení ze středu. To je důrazu, že největší důraz by měl být právě ani ne na stát, ani na škole, ale právě na ten střední článek. A vedle toho jsme tedy, jak už jsem zmiňoval, se byli podívat v Nizozemí, jak vypadá ta nejdecentralizovanější zpráva, odkud jsme si teda některé myšlenky také potvrdili. To vedení ze středu, které jsem zmínil, tak v podstatě říká, že potřebujete nějakou sílu, která ty regiony bude napříč koordinovat. Že nechat to prostě jenom na těch školách, tak většinou bude ohromný problém. Úplně typicky škola nikdy nebude schopná, i kdyby měla sebe většího srdcaře nadšence, nikdy nebude schopná efektivně řešit třeba nerovnosti, vyloučenou lokalitu. To jedna škola nikdy nedokáže svými prostředky. To vždycky musí řešit nějaký větší region. A ten musí někdo koordinovat. A musí ho koordinovat odborně. A ten Fullenův přístup vedení ze středu, který tam máte popsán, tak je popsán jako strategie, která buduje kapacity a interní soudržnost.
tak, že se stává efektivnějším partnerem ve vztahu nahoru ke státu i dolů ke svým školským zařízením a ke komunitám. To znamená, ona působí aktivně oběma směry. Není ve vleku, proto ne řízení, že nečeká, až co jí stát nakáže a pak to dělá, ale aktivně i vůči státu vyvolává nějaké tlaky, co potřebuje jinak, co prostě třeba nefunguje, je potřeba změnit legislativu nebo změnit financování. A pochopitelně funguje i dolů, ale zároveň ne jako prvek řízení, ale jako koordinační prvek, který je horizontální. To znamená, který propojuje ty školy, umožňuje prostě tu vzájemně učící se komunitu. A máte potom odkaz, kde se o tom dá dočíst z té nové práce více. Takže co je výsledkem naší dosavadní práce, naší pracovní skupiny? Navrhujeme v zásadě dvě věci. Dlouhodobě navrhujeme, aby střední článek byl na úrovni tzv. Školského okresu. A aby to byl systém vedení a podpory, to znamená ne řízení, ale vedení a podpory, s tím, že tam určitý zobáček toho řízení je, který představím za chviličku. Navrhujeme ho s horizontem 2027, s tím, že do té doby, jako nějaké přechodné řešení, které jsme na začátku vůbec nečekali, bylo vydiskutováno postupně s partnery, tak jak se ta myšlenka rodila, tak navrhujeme, že teď máme místní akční plány, to znamená z evropských peněz nějaké projektové týmy na úrovni obcí s rozšířenou působností, které prostě ve vzdělávání vlastně dělají něco podobného, nebo by měly dělat něco podobného jako střední článek. Ale jsou to projektové peníze s konkrétním horizontem, kdy skončí. My navrhujeme, aby se zkusili na úrovni okresů zhruba ty tři ORPčka spojovat, tam, kde bude zájem, a dobrovolně zdola, nikoliv zhora naordinovaně, ale dobrovolně zdola se sdružit a zkusit si dělat ta okresní partnerství v duchu středního článku s tím, že těm prvním jsme schopni poskytnout, tak jak jsou odborné kapacity jednotlivých účastníků té pracovní skupiny, tak jim poskytnout nějaký expertní background, který je schopen jim pomoct na rozjezd a pak se to partnerství 2030 bude snažit ty úspěšné příklady jako o nich informovat dál a rozjíždět další. Jestli se to podaří nebo nepodaří, máme nějakých 20 zájemců z nějakých 200 mapů, které existují, 205 jich máme, tak prostě máme nějakých 20 zájemců, už se kterými živě komunikujeme, dalších nějakých 20-30 je prostě v nějakém předpokoji, že o to mají zájem, že se o to zajímají. Takže zhruba nějaká čtvrtina těch mapů má zájem něco takového zkusit, takže uvidíme, jestli něco z toho vznikne. Co by měly být hlavní činnosti toho budoucího školského okresu podle nás? Rozhodně podporovat to společné učení. Znamená ne učit, ale podporovat jejich učení. To je rozdíl zásadní. Ta sebeučící se komunita je něco jiného než ten mentorský přístup z toho vrtulníku. Obřemeňovat ředitele, k tomu se také hlásíme. A všechno to koordinovat i mezirezortně, tak, aby to skutečně dopadalo na ten well-being a na rovné šance. Tady se bez zdravotnictví a bez sociálních věcí neobejdeme. Ty všichni subjekty, které by ten střední článek měl nějak obhospodařovat zákaznicky, tak jsou pochopitelně školy, školská zařízení všech stupňů, které na tom daném území jsou. Jsou to zřizovatelé těch škol. Jsou to další místní aktéři, lokální osobnosti, představitelé neformálního vzdělávání a podobně. A jsou to kraje, to je vyšší jednotka, a nad ní tedy centrum. Z hlediska financí je to zatím modelový výpočet, ale odhadujeme, že na provoz takto pojatého středního článku, takže bude potřeba vyčlenit zhruba 1%
na odborné vedení z těch věcí, které se, z těch prostředků, které se poskytují školám na vzdělávání. A obsahuje to zhruba jeden úvazek, tak aby to bylo efektivní ze srovnání s těmi dalšími systémy, jo, Sontari a spol., tak odhadujeme, že ten jeden úvazek metodika by měl mít na každých zhruba 1800 žáků. S tím, že na odbřemeňovací služby by bylo potřeba vyčlenit procento až dvě další, ale tady ten výpočet ukazuje, že dost podstatnou část na druhé straně se podaří těm školám ušetřit právě proto, že to sdílení vychází velmi efektivně. Takže i když prostě to sdílení musí někdo organizovat a musíte vyčlenit prostředky i na něj, a na jeho kancelář, počítač a tak dále, tak to zkrátka by mělo vycházet relativně jako pozitivně. Takže to navýšení může být někde okolo 2%, za které ovšem bychom mohli velmi mít odbřeměněné ředitele a rozpohybovaný systém, který tam má teď ohromnou díl. Jestli to školám brát, nebo jestli tam dolít zvenku něco dalšího, to je otázka politické diskuze, to mi nerozhodne. A teď ten trápek toho řízení, protože tam jsme byli, jako někteří partneři v té pracovní skupině, jsme byli velmi za to, aby se tam jasně promítla ta zodpovědnost nebo spoluzodpovědnost za právě rovné šance a odbourávání nerovností, což je jeden ze dvou hlavních úkolů strategie 2030, které jsme si dali. Tak ta formulace zní, že školský okres nese zákonnou odpovědnost za kvalitu vzdělávání na svém území, s tím, že on nese společně s ministerstvem, zřizovateli, pedagogy, klíčovými místními aktéry v té dané regionální komunitě. To je, hovoříme o takzvané spoluzodpovědnosti. Jak to bude v praxi, že to bude nejtěžší vyjednávání, protože zřizovatelé třeba o tomhle tom nechtějí ani slyšet, tak to bude ještě předmětem velkých diskuzí. A počítá se samozřejmě, že ten střední článek i té komunitě, i tomu státu bude skládat účty i na základě nějakých měřitelných dat právě z hlediska jako rovných šancí, z hlediska nerovnosti, jestli se mu daří to odbourávat nebo ne. A jestli vzdělávací výsledky rostou, to nerostou. Tak to byl model partnerství. Ten hlavní limit, který shledávám u tohohle z toho konkrétního příkladu, tak je ten, že to je velmi propracovaný teoretický konstrukt, který je ovšem plně závislý na vůli ministerstva. Jestli tou cestou půjde, jestli na to ty prostředky dá. Za ty donorské peníze se podařilo pouze shromážit experty, zaplatit nějaké rešerše, překlady, hostování zahraničních odborníků a studijní cestu. Navíc prostě ty peníze nejsou a je logické, pokud je tady nějakých 80 okresů, takže to bude muset dělat stát. Jestli to bude dělat, nevíme. Každopádně v tuto chvíli zkoušíme ten úkrok stranou přes okresní partnerství. Zatím ještě jsou peníze v evropské mapě, tak možná, že mapy se sami rozjedou. A vedle toho děláme aspoň to, že na každé naše jednání jsou přizváni lidé z ministerstva, aby mohli uvažovat společně s námi. A ten poslední model je model rozměny. To je vytvořeného nadačního fondu, který je jenom vlastně vytvořen pro jedno území konkrétní, kdy se podařilo alokovat nějakých pro vás 7,8 milionů eur pro 5 let pro jedno území, ve kterém se tedy pokusíme udělat nějakou velkou změnu. Vybral se průměrný region Kutnohorska, který nevybočuje žádným zásadním parametrem někam úplně prostě mimo, aby to bylo napodobitelné. A kde se tedy do roku 2025 pokoušíme s těmi partnery o nějaké konkrétní kroky. Opět je tam ta myšlenka školy jako učící se a i ten region jako učící se společenství. To má vlastně to partnerství dost podobné, protože jsou tam dost podobné organizace. A jsou tam tyhle ty 4 nástroje. Každý z nich prostě má
za sebou konkrétní plán, jak bude použít. Nástroje, které jsou celkem asi jasné. Na začátku se podařilo všechny ty školy zmapovat, to znamená, bylo najmuto 38 mapovačů, kteří objížděli všechny školy a ptali se hodně podrobným dotazníkem na jejich problémy. V tuto chvíli se to překlopilo do 10, z těch 38 mapovačů bylo vybráno 10 dlouhodobých průvodců, takže každá škola má svého průvodce a ten průvodce tedy komunikuje se školou a zároveň se snaží to přenášet do centra eduzměny. Takhle máme ty školy, a tady to šedivé bohužel není moc vidět, aspoň vidíte ten podíl. Tadyhle na ose Y je míra ochoty ke změně té školy, tadyhle si je blízkost do cílového stavu, to znamená míra kvality té školy. A máme tady takhle 4 kvadranty s tím, že nejvíce škol jsou spící růženky a pak ta druhá nejvíce, tady máme supermany nahoře. Jo, a pak tedy někdo takhle mezi. No a vlastně 3 pilíře, které v eduzměně realizujeme, tak prostě je nějaké administrativní zázemí a sdílené služby, to znamená na to odbřemeňování Centrum regionální podpory. Je tady nějaká komunikace, tak aby ty skupiny se bavily mezi sebou, na čem pracují a aby ten systém o sobě věděl. A velmi silně, a tím se vlastně lišíme od toho předchozího článku toho pilotáže ministerstva, máme prostě pedagogickou podporu škol a regionu. To znamená, působí tam spousta organizací a zároveň tam se snaží rozjet ty místní aktéry v rámci té sebeučící se komunity, aby prostě ta pedagogická podpora tam byla dopřávána. Vzniká k tomu v tuto chvíli Centrum regionální podpory jako přímo kancelář Kutné Hoře, která má tyhle ty konkrétní lidi, kteří se teď vybírají a bude vlastně poskytovat tadyhle ty služby všem školám i zřizovatelům v tom daném území. Za peníze dolarů v tuto chvíli. Takže Kutná Hora v tomhle má absolutně nejlepší servis, nejširší z hlediska prostě celého státu. Uvidí se, jakým způsobem to zafunguje. Jaký je hlavní limit eduzměny? Bohužel je to jenom jeden region, ty peníze jsou na 5 let a pak se uvidí, co potom. Velmi pravděpodobně, téměř s jistotou se dá říct, že nikdy stát neshromáždí tolik prostředků, aby tento servis, tento komfort dopřál všem zbývajícím jako 80 okresů. A ta nezávislost na státu, která může na jednu stranu být jako výhoda, tak se ukazuje zároveň jako nevýhoda. Přestože se také v bordech eduzměny účastní zástupci inspekce ministerstva, tak pochopitelně to riziko, že stát řekne, ale to bylo jenom takové vaše slohové cvičení za peníze prostě ohromný, který my nikdy neschromáždíme a tím pádem spadne pod stůl i spousta dobra, která by se dala zrealizovat, když by se jenom trošku chtělo, tak to riziko tady pochopitelně je a není úplně zanedbatelné. Takže když to úplně shrnu, protože už jsem vyčerpal svůj čas, za to se omlouvám, jsem přestal sledovat, tak bych býval zrychlil dříve. Tak tohle je tabulka, nechám ji na vás na pročtení v klidu, prostě doma. Co všechno by mohlo přinášet funkční střední článek jednotlivým aktérům, jak moc se to kterému z těch modelů podaří naplňovat, bude to otázka teprve budoucnosti, protože pochopitelně nic z tadyhle z toho není ještě dokonáno. Některé se připravují, některé se prostě teď rozjeli, takže všechno prostě je pouze v běhu. Ty ideové koncepty pro jenom rychlé shrnutí. U ministerstva je tam pouze to, že se snaží to dělat participativně, že k tomu přizývají experty. Partnerství 2030 se snaží pracovat na principu učící se komunity, a pracuje s teorií kolektivního dopadu. Máte tam odkaz, když tak, co to je. A eduzměna se hlásí k teorii změny, podle toho se snaží vůbec něco na tom Kutnohorsku provést a také se snaží, aby to bylo podle teorie kolektivního dopadu. Takže to jsou jako ideové koncepty, na základě kterých je vůbec ta konkrétní opatření jsou stavěná. Tady máte případně další zdroje, pokud byste o tom chtěli vědět více. Zvlášť teda doporučuji vám, kdo jste tady, jestli jste tady z akademické sféry nebo něco takového, tak prostě Arnoš Veselý tady v poměrně čerstvém článku
střední článek ve vzdělání vymezení pojmu, tak je to z impaktovaného časopisu, tak tam zatím je pochopitelně spousta dalších odkazů na odbornou literaturu českou i zahraniční, takže tam to prostě myslím, že tohle je hodně dobrý zdroj, kudy bádat dále. Tak to je všechno, ještě jednou se omlouvám za ten čas, že jsem ho takhle vyčerpal. Ďakujem veľmi pekne.